Češi versus cigáni, co mají za naušnice, dejte like, odběr, začínáme gádžovat, jdeme na video, mám tě rád. Začínají gádže. Ahoj maminko, mám nový naušnice, koupila jsem si je z kapesných, který jsem dostala a mám už je rok. Líbí se ti taky jako mě? Mám si je vzít ven? No já nevím, Eriko. Ty růžový byly hezčí. Ale tyhle jsou i zlatý. Eri, vždyť víš, že to nosí jenom cikáni. Neberte to za urážku, je to jenom sranda. Sranda, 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 sranda. Teď jdou na řadu cigáni. Máme nějaký zase koupila, ty zlatý jsou, ty uši jak plachťáky, dyk. To je nádý, ne? Joj, suny naučíte jsou chvaněná. Urážku, musím na to se moje naučit, ty zdachlinu. Tak co mi je bereš? Ty nepotřebuješ ty zdachlinu, no. Jaj. Rakunu, sousedí mají rakunu. Hej, no, ty přespis. Au, ne, já vidím tě.